první můžu dostat jednu hru Big Shield a protože... tak to GG. Jako GG boys. Tady tak 10 000 lidí, kámo. Ale že tady je milion lidí. Já že mám minička. Ok. To si děláš kozy. No way. Ani pušák. Kdybych věděl, že seš trošku mimo, tak bych se nedal ty splashe a maky. Takže jak mám vědět, já nevím, jak mám vědět, ten typ má jenom harponu, kámo, ještě hraje tak, že vypadá, že mě jde fightit. Ty píčo, ok, ti zajebalo. Dobrý, teď už se nemůžu vymlouvat. Teď mám všechno, mám shieldy, mám dobrý loot, už se nemůžu vymlouvat. Job. Aim on point. Ah! Oh. Ty nemáš matro? Jako asi jdu pro tebe, jako. Měl jsi střílet toho typka, co jsem střílel já, no. Může mi vyhulit ten koko, co mě sprayuje zase přes celý dirty. Píčo, posílám docela šlupky tím AKčkem. Kolik tady je lidí? Ještě tak dva tejpce tady jsou minimálně. Jeden je tam a jeden je tam. No to víš, že ono. Ti zajebalo na hlavu, ne? Kamo, proč jsou zase oba do mě do píči? No, dobrý, no. Nevím, co teď mám dělat, jako. Prostě všichni tady teďka budou kempit v boxech, ani jeden z těch dvou kokotů nevyleze, dokud něco já neudělám. Jakmile něco já neudělám, tak oba půjdou po mně, kámo. No, tak prostě něco musím udělat, no. No, tak dokonce tady jsou tři, vole. A stejně do všichni tři do mě. Já vím, přestává mě to bavit. No počkej, já tohle ležit jako týmujete na mě. Teď na mě ležit týmujou do piči. Jako nevím, no ti tady přeji mě ležit týmu, no. Konečně ty piče, běž do něho kurva. Tě by zajebalo, kámo. On prostě se liší jak ho kreknu a puše mě. No někteří lidi mají... mají se opravdu v pořádku, no. Tak, to je zábava, to je zábava. To je taková zábava, ty kokot. Tak. Tak co, kdo začínám? Čekám. Kamu kapsaň nehraje. Čekám, můžete něco dělat? Come back up. Fajděte se. Já si jednou počkám, jak ty píčusové. Pojď. Já nebudu pořád začínat fajty. Vy fajděte se, já se pak jenom přijdu pro ten kill finální. Já budu hrát jako ní. Máte aim do píči? Jste vystřelili tak 400 nábojů už. A, nice.
To podkopává, že? No, teď už neutíkáš, kamaráda. Ty už neutečeš. Prosím, dělej něco. Nechtěl mě nechat vyhýlovat, ty kundo zasraná. Máš štěstí, že nabijím, kamaráde. On mě fakt nechtěl nechat vyhýlovat, on mě fakt střílel. Byl jediný splashe. Ty pičo, ty máš štěstí, že nemám matro, kámo. To je jediný tvé štěstí, že nemám matro, ty pičo. A asi kvůli tomu prohrál tenhle fight. Mě zabije tahle nula, prostě protože nemám matro, kámo. Mě prostě ten týpek na to zabije, že nemám matro, chápeš? Co? Za sto? Kámo, to nejlepší brokovnice, ty kokos. Potřeba bych mu dát headshot snipe. Kurva, jsem se moc předmířil. No, jsem měl trefit, to bylo free actually. AAAAAAA! Ty pičo, kámo. Jak někdo takhle prostě může hrát? Kámo, mě legit na piču z těch lidí, ty pičo. Jakoby já se snažím hrát tu hru tak, aby mě bavila, jenže pak tam takhle někdo hraje takhle. A jestli prostě ti takhle baví hrát ta hra, tak nejsi mentálně v pohodě, prostě máš něco s hlavou, kámo. XX Pro Skills. Jak si na něho dám? Takhle, ok. Gameplay. Ok, půjdeme trochu dozadu. Byl jsem jeho první kill, by the way. Okej, okay, ukáž, kam si padal. To nechci. O, já jsem ztratil teď. Čete, já chci spektit toho tapeka celou dobu, jak to udělám do píči? To tě nepustí, to ti neukáže. O, ježiš, to je sračka, jaký replay, ty vole. A jak dozadu mě to pustí? Pustí mě to aspoň trochu dozadu, ne? Aspoň sem. OK. Takže ten tapek jde do zóny. He? Jo, on byl mimo tu... Jo, on byl mimo ten můj dosah. Jo, aha. Až teďka ho budu moc pětit, OK. Že běhá tady na skále, jo? Má nula killů. Skáče tady jak najebanej. Farmí se. On takhle fakt hraje. On takhle legit hraje. On by tam celou dobu čekal, dokud by ho nevyhnala zóna. Kdybych tam já nepřišel, tak on tam čeká 40 sekund a pak jak by se pohla zóna, tak by čekal, jestli by chytl zónu, tak by čekal další 3 minuty. On takhle a čeká tady prostě. Vidí mě, nestřílí po mně a prostě čeká, až já to... A to bylo na píču prostě, jak mám vědět, že tam někdo je, že jo, já jsem skočil tak, že já jsem před sebe nemohl dát ani schody, ani stěnu, prostě já jsem mu skočil do držky. Prostě kámo, ten tapek, 12 minut lootí, a potom, co po 400 otevřených čestkách, 100 ammo boxech, 500, 500, 500 matra, tak se prostě zakempí na střechu a kempí do top dvojky, kámo. Ty pičo, to je haus, to je lečit haus.